Takže ahoj, zdravím všechny slušné rybaře na kanálu Javíček Fishingu, dalšího videa. Mám trošku pracovního volna, takže jsem ho využil a jsem na cestě na řeku Ostravici, kde bude cílová ryba Parma. Mrknem se na feederové chytání, konkrétně teda pojedu dvě metody, jedna method feeder, druhý pojedu klasiku feeder. No a jak už jsem řekl, cílová ryba bude Parma, budu zkoušet ty místa měnit. Nebudu se dlouho zdržovat na nějakém místě, každému místu dám tak hodinku, maximálně 3-4 nahozy. Pokud tam ta ryba nebude, tak se přesunu, ale všechny nástrahy a všechno to chytání přizpůsobím té cílové rybě, a to je teda Parma, jelikož Ostravice je asi nejlepší revír, kde se ta Parma dá ulovit, a je to jenom z toho důvodu, že je to voda chyť a půst, takže jedeme tam a jedeme zkusit cílovou rybu Parmu. Doufám, že se teda cílová ryba podaří, že ji vytáhnem. Každopádně mám s sebou kameru, takže zase to vidím na totální propadak. Ale doufám, že ne a že se nějaká ta královna říční podaří a že ji dostaneme před kameru GoPročka. Nicméně, jsem ještě před rybářským obchodem, potřebuji nakoupit pár drobností, takže čekám, až otevřou, ať tam můžu vlítnout jako první. Pozbíráme pár drobností, trochu červíků a fičíme k řece. Takže zatím čau. Jsme na místě, zastavil jsem se na mostě přes řeku Ostravici, aby jsem se podíval dolů do vody, voda je nádherně čistá. A vidím tady dole cejny, takže je tu docela dost mělko. Takže začnu níž, půjdu až nad pláva a začneme na té hloubce, protože cejny nechcem, chceme Parmy a kdyby tady byly, tak bych je viděl. Vidím tam krásně pod sebou cejny a tlouště, ale ty dneska nejsou prioritní, takže jdu se přesunout úplně dolů. No a když to tam nepůjde, tak se budu postupně vytahovat nahoru tady do té mělčí vody a uvidíme. Uvidíme. Nic, jdeme na to, není čas, ztrácí čas. Takže jsme na místě. Začnu tady v těchto místech. Jeden prut budu házet po proudu dolů. Druhý lehce před sebe nahoru, jak jsem řekl, jeden prut bude na method feeder, druhá bude klasika a uvidíme, jestli se něco zadaří. Voda je naprosto čistá, je jí málo, tady u svého břehu vidím na dno, může tady být takový 60 cm vody, to možná ani ne, takže oba dva pruty budu posílat na druhou stranu za hranu koryta a uvidíme, jestli se tady ta parma motá. Jak jsem řekl, dám tomu pár nahozů, maximálně hodinku, něco přes hodinku, když ten záběr nepřijde, nebo nebude od té Parmy, tak se zase vysunu třeba o 100 metrů výš a takhle budu postupně to zkoušet až vlastně po ten soutok. Mám před sebou asi zhruba 6 hodin chytání, takže nebudu ztrácet čas. Jdu to rychle namíchat, jdu to rychle navlhčit a pošleme to tam, budeme věřit. Tak, první prut nachystaný, method feeder, dumbbellská, přelité ještě bedsmokem, method mix, bestie red, pikantnější tady do té studené vody, no a uvidíme, co to začne dělat. Tak a na druhý prut červíky, no a klasika krmítečko, dvě zátky doprostřed, peletky jsem ještě zatraktivnil smoukem, konkrétně kryl, no a jdem to tam poslat. Tak, pruty jsou ve vodě a metod už něco ochutnává, červíci zatím mlčí, tak uvidíme, ta dumbbellská je docela velká, takže pokud ten záběr přijde, tak to musí být zákonitě lepší ryba. Protože myslím si, že cejn nebo plotice nebo něco takového menšího by to museli trefit úplně na první dobrou ten háček s tou nabelskou, aby se pichli, takže uvidíme, jsem zvědavý, zatím to vypadá dobře, držte palce. Takže první záběr. Jsem zvědavý, co to bude. Nebyl to ohýbák, ale špička se narovnala, pak se stihla. Takové tupé tahy, tak uvidíme. Jede u dna. Máme cejníka.
první ryba. Takovýhle krásný cejn. Tak ho jdem pustit. Tak, záběry nějaké jsou. Je to s podivem, ale zatím teda vede Method Feeder. Tam jsou záběry snad po každé, co nahodím. Na klasiku začal jsem na 70 cm návazci s červíkama. Dal na to jeden potah, od té doby mrtvo. Je to zvláštní, takže jsem teď ten návazec zkrátil, dal jsem nějakých 40 cm. Zkusil jsem peletu, kterou jsem si ještě před nahozem namočil do česnekového boostru. No a uvidíme, dám tomu ještě asi dva nahozy a zkusím se přemístit, jak jsem říkal, půjdu výš teda proti proudu. No a uvidíme, co další místo přinese. Jak se říká, změna místa, ryba jistá, mám zvoleno a přesunu se o 100 metrů výš. Tak, přemístil jsem se trošku výš, možná to nebylo ani 100 metrů. Každopádně další místo, nástrahy stejné, technika stejná a uvidíme, co to přinese. Na druhém místě taky nic. Teď pár drbanců na Method Feeder, dal jsem tam popinku. Takže asi tady nebudu ztrácet čas, vysunu se asi co nejvíc pod ten soutok, kde ty ryby byly. Zkusím to házet pod ty cejny, které jsem viděl. No a třeba uvidíme, třeba se tam nějaká ta parmička motá. Každopádně převažu určitě oba pruty už na Method Feeder. Jedným prutem budu zkoušet plavoucí nástrahy a druhým prutem budu dávat nástrahy na dno, protože klasický Method nebo klasický Feeder vůbec nejde, vůbec. Nemám na to záběry, nemám nic. Zkoušel jsem prodlužovat návazce, zkracovat návazce, červy, pelety, ale absolutně bez kontaktu, takže oba dva pruty jdou teď na Method. No a uvidíme, co se pod tím soutokem podaří. Snad to nějaká ta parma najde. Takže jdu se přesunout, ozvu se odbory. Tak, jsem teda už u soutoku, ale nemám z toho vůbec dobrý pocit. Je tady tak metr vody maximálně, tady u břehu je vůbec nic. V podstatě sedím až v korytě a nevím, no. Tak, zbývá mi asi nějaké 4 hodiny chytání, když bude úplná tma. A na soutoku měl jsem jeden pěkný záběr, kdy to ryba vzala do jízdy. Pořádně to přihla, bohužel to nepichla. Předpokládám, že to byl tlouč, že to bylo bez varování. Jsem tam na červíka něco dlubné, ale je to bída a vůbec nemám tady z toho místa dobrý pocit. Není tu skoro žádná voda a je to takové chytání, že tady teče i docela dost motelu. Takže jsem se rozhodl vrátit zpátky na tu hloubku. No a trošičku tam víc prokrmím peletkama, které mám celý den namočené, takže už jsou pěkně rozjeté. No a vydržím tam až teda do toho večera, až do tmy a uvidíme, jestli se povede nějaká lepší ryba. Bohužel to na parmu asi dneska nevidím, ale pořád ještě není konec a může se něco povést. Takže jdu to zbalit a jdu se přemístit zpátky teda na tu zónu. Tak, jsem zpátky na místě činu. Jdeme to tam trošku rozkrmit plošně. Pošleme to tam a uvidíme, jestli to byla správná volba změnit místo. Záběr. Na blsku. Tady na té řece jsou fakt bojoví. Ví přesně kam je zajet.
vůbec se mu nechce, ale vůbec. Tak, cílová ryba to není, ale je to naprostá nádhera. Pojďte se na to podívat. Chyť a pusť a vidíte, že to jde. Vidíte, že to jde. Zregulovaná řeka. Vody po pás a ty ryby tady jsou. A je to jenom díky tomu, že je nikdo nevyžere, že je nikdo nevymasí a že tady můžou v poklidu růst a dělat tuhle tu parádu. Nádherná ryba. Tak, kamaráde, doufám, kamo, doufám, že tady to chyť a pust zůstane dál, že někoho nenapadne to tady zrušit, protože pak už nebudeme mít kam chodit na takové nádherné říční ryby a doufám, že se s tebou ještě znova setkám. Tak, rybára toho dala úplně všechno, takže ho necháme rozdychat a půjde zpátky. Záběr. Zrovna když jsem převazoval pnut a málem jsem o něho přišel. Dneska to je den velkých kaprů. Tenhle už to vzal, jak se sluší a patří. Brutálně to napálil. Zrovna když jsem převazoval prut, tak mi do toho prasknul. A malé jsem o něho přišel. Popínka Miky. A pojďte se podívat. Krásná. Zdravá. Říční ryba, bomba, jsou tady. Tak, ukaž tu ploutev. Kamo, pojď. Narovnej ju. Tak, nádherné ryby, nádherné barvy. Tak, rychlou fotku a jdem ho pustit. Tak, padla už úplná tma a já ještě chvíličku vydržím, bohužel cílová ryba se zatím nepovedla, ale nevadí, vynahradili mi to dva nádherní kapři, no a dám tomu ještě chvilku a začnu pomalu balit, tak uvidíme, co se ještě podaří.
Tak znova brutální záběr, nevím jestli na tom půjde něco vidět. Ale tentokrát už jsem malem o ten prut fakt přišel, teď už jsem ho chytal na poslední chvíli, už je úplně z vidličky. No na peletu a uvidíme, co to bude. Zrovna když jsem zase přehazoval druhý prut a neplnil jsem se plně tomu, čemu jsem se měl věnovat, tak uvidíme, jdem ho vytáhnout. Tak opět kapřík. Čím menší ryba, tím větší záběr. A udělá radost, nebudem ho trápit. A jdem ho pustit. Tak další brutální záběr. Nevím, jestli něco uvidíte, myslím si, že ne. Mám tady sice čelovku, ale... V momentě, jak tady padla tma, tak se ty ryby vůbec nebojí. Normálně to přímo napálí a... Tak ho jdeme zdolat. Takže další nádherná ryba z řeky. Vidíte, popka, krásný zakoutek. Používám háčky bez protihrotu, takže jednoduše, bez poranění. Popínka, fluorocarbon 0,25. Dívejte, jak mi vystřelil aj krmisku. Krásná ryba. Nádherná. Takže rychlo fotku, jdem ho pustit a jdem to tam znova poslat. Uvidíme, co se ještě ukáže. Takže, puchtěčka. Pačkej, pačkej, pačkej. Tak, tak se otoč. No já vím, už chceš. Už tě pustit. No tak, šup. No. Tak, další ryba do sbírky, tlouštík. Zašlo to jezdí neskutečně v noci, tak uvidíme. Tak, další záběr, krásná jízda opět, ohnutý prut, ani jsem nestačil zareagovat. Tak uvidíme, uvidíme, co tam zase na konci bude. Zatím teda... Kapři mají apetit před zimou. Tak další krásný šupináč. Opravdu nádherné ryby. Všecko je to přes 60 cm nebo skoro všechno, takže doufám, že nikoho nikdy nenapadne tady to chyť a pust zrušit, protože to by pro tuhle tu vodu byla smrt. Takže apeluju na všechny, co to mají v kompetenci, aby je nenapadlo tady rušit chyť a půst. Podívejte se na ty nádherné ryby, které tu máme a ty si musíme fakt hlídat a chránit. Takže další ukazkový záběr. A zdolaváme. Tak, bohužel i takhle to někdy dopadne. Ryba se mi natlačila do druhého břehu, na druhou stranu, nemohl jsem ji otočit a řízla mi to tam o kámen, no. Ale nejspíš to byl asi kapr, protože ten záběr by tak odpovídal. Škoda, co se dá dělat? Navážem ještě a ještě to tam pošlem. Tak, balím. Bohužel po té uříznuté rybě jsem měl ještě jeden pěkný záběr. Ale ryba tam nebyla, no, prut do ohýbaku, zase z vidličky. A když jsem ho chytl, tak tam nic nebylo, asi to držela jenom za peletu. Takže díky, jestli jste dokoukali až sem. Dokonce myslím začíná pršet, takže rychle zbalit. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. Sice to mělo být video o parmách, ale bylo to nakonec o krásných kaprech. A já jenom doufám, že ostravice a chyť a pusť bude nadále patřit k sobě, protože to má smysl, má to cenu a vidíte, že tady ty nádherné ryby jsou. Takže pokud to video uvidí aj někdo, kdo má do toho co mluvit a může to ovlivnit, tak prosím podržte chyť a pusť na ostravici dál. A doufám, že jenom takových revírů svazových bude přibývat čím dál tím víc, protože je to cesta, jak ty ryby vrátit zpátky do vody a jak si parádně zachytat. Takže díky.
a u dalšího videa čau.